Mike Perry. Majku, dovolíte mi takovej nevšední začátek rozhovoru s váma? Dovolím. Dovolíte. Malé překvapení pro televizní diváky. Mike Perry, v době, kdy byl trošku mladší. Jste to, Majku, vy? Jsem to já, no. Život tropí hlouposti, no. A Mike se totiž narodil jako holčička. Mm-hmm. A dneska je z něj chlapeček. Chlapeček, doufám, fest. Chlapeček, jak dlouho? Když to vememe, rok. No. Tady máme ještě. Když to vememe podle úřadu. Jinak od jak živo. No, narodil jste se jako žena, že jo? Ale vy jste tím, pardon, to je ta vaše knížka. Děkuji moc krát, já jsem o ní slyšela. No, dáreček. Majka Perryho. Kde to vlastně popisujete? Všecko to tam, jsem to tam vypsal se. Klec pro majáky. Ano, klec pro majáky, je to taková spověď. Taková spověď toho vašeho příběhu. Ano. Já jenom jsem tak to prolít, ale neměl jsem bohužel často přečíst. Vy tam píšete, že jste se cítil trošku jako zakletej v tom? No jo. Jo? No. No tak když máte v hlavě myšlení chlapa, máte ženský tělo, tak to je nejenom, že jste zakletej, ale ještě jste teda uvězněnej, že jo? Já vím, ale tak já znám to, že často žena říká, já jsem povahově spíš chlap, nebo mám takový mužský chování, nebo to, ale že přímo by si připadali uvězněný, to takový byl váš pocit? No tak oni nemají tu poruchu, která, o které se tady teda píše, o které se jedná, že jo, oni prostě mají jenom pocit, že by třeba na chvíli chtěli být chlapem, to nevím. Ano, ale to je váš příběh? Můj příběh a můj případ je, že se prostě narodíte a víte, že to je, že je to špatně. Že je to špatně? Že je to špatně, no. Jako od určitého období, ano, toho sebeuvědomění? V podstatě už od dětství. Jo. No ale přitom jste byl půvabná slečna, že jo? Všichni to říkají, nevím, no. No ne, ale vy máte dítě, ne? Já mám dceru, no. Vy máte dceru, jak je stará dneska? Dneska jí 20. Dneska jí 20 a vy jste se teda po roce? Já jsem čekal, až bude plnoletá. Jste se jí stal s maminky tatínkem? Ne, to jsem se nestal. Já vždycky budu maminka. Nemůžu se stát tatínkem. Protože tatínka má? Za prvé tatínka má nějakého. A za druhý, když jsem jí povil a odnosil a tak dále, nemůžu být nikdo jiný než maminka. A vy máte v něčem vlastně unikátní zážitky, který má málo kdo? Určitě. Nebo kolik takových případů je? Když máte představu? Těch, co mají nějakého potomka, je opravdu minimální. Minimální. Mm. No dobře, a vy jste to jako od dětství takhle vnímal, ano, ale přitom jste absolvoval takový ten běžný život, to znamená... No já jsem se narodil v době, nebo do doby, kdy, co si budeme namlouvat, už i homosexualita byla něco podezřelého. Ano, to. Na to, že transsexualita, to se ani nesmělo vyslovovat pomalu, no to byl skoro trestný čin. Takže... Jste to úkorně bral, že stejně nemůžete nic dělat. Já jsem to bral tak, jako, že se s tím prostě nedá nic dělat a zadusil jsem to v sobě, respektive samozřejmě to nemůžete potlačit, ale můžete to tajit, což jsem, byl můj případ. No. Já jsem se rozhodl, že to nikdy nikomu neřeknu. Že to bude vaše intimní věc. To... Ale nakonec jste pak zřejmě se s tím někomu svěřil teda. Já jsem doufal, nebo věřil jsem si, že to je prostě o vůli a že jsem natolik silný člověk, že to prostě zvládnu. Mm-hmm. Ale tohle není o vůli, to je o přírodě. A příroda ta vás vždycky dostihne, protože prostě, jestliže ta duše, paní Fialová se mnou bude souhlasit, jestliže ta duše se... To nevím, nějakým, teď už jste chlap, takže nějakým, no dobře, ale... Je... Před časem byste to měl dobrý, ale ne, pravda. Přešel jste na blbou stranu, pane Perry. No to je fakt, no. Tak se omlouvám, ale zpátky už mě nikdo nedostane. Ne. Ale řekněte mi, vy jste jako holčička měl teda klučičí zájmy třeba? To taky samozřejmě, jo. Ale to ještě pořád není známka toho, že je něco špatně, že jo? Spousta holek hraje fotbal a hraje si s klukama. Ano. To jsem měl taky, ale ona taková ta pecka přijde v té pubertě, no. Jo. Kdy najednou zjistíte, že se vám líbí ty holky. A že se vám fest líbí a že se vám nelíbí, ale jako holce. Jo, že se vám líbí. Tady je ten zádrhel. A jak jste poznal jako holka, že se vám nelíbí jako holce? No, to je dobrá otázka. Díky. Protože...
rádo se stalo. Takže jak jsem na to přišel? To je tak, že když si pak představíte sám sebe v tom vztahu, tak najednou víte, že tam nechcete být za holčičku. Je, že tam nechcete být za holčičku. I kdyby teda nakrásně jste to vzal teda v tom vztahu, že to budou dvě holčičky, tak vy tam teda ta holčička rozhodně být nechcete. A tak jsem si řekl, to je nějaký divný, to teda je nějaká zrada. No, nicméně jste to v sobě. Pardon. Jo, jako pořád jsem ještě nevěděl, ale co se děje. V té době právě to. A když jste to, jak si konstatoval, že to je vlastně onemocnění, porucha nebo takovýhle jev? Není to onemocnění, je to porucha. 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 U nás se to říká pohlavní identifikace nebo pohlavní identity. A to jste zjistil kdy? To jsem zjistil v podstatě na vysoké škole, když jsem mi do ruky, to byla ještě hluboká totalita, a teprve se mi do ruky dostal časopis tenkrát 100+1 zahraničních zajímavostí. To byla taková jediný zdroj nějakého vědění zvenku. Tak. No a tak já si s tím listuju a najednou prostě velikánský článek o transsexualitě. Vy jste se obrátil teda na tu paní sexuoložku? Já jsem se obrátil na Hanku Fivkovou, naší známou sexuoložku, která se s tím v podstatě zabývá od revoluce, takže jsem ani nikoho jiného si neuvažoval, koho bych vyhledal. A ona mi teda opravdu strašně moc pomohla. No dobře, ale to znamená, že jste dospěli až do fáze, jak si, že jste chtěl teda tu operaci? To tak šlo ruku v ruce, já jsem prostě fest jako byl zašperovaný, že ne, že do přeměny nepůjdu, protože dcera a tak dále. A no, začal jsem chodit na skupinky terapeutické, začal jsem, prostě paní doktorka mi o tom povídala, jaký jsou možnosti, a já jsem to tak všechno zvažoval a dcera začala vylétávat z hnízda klasicky a já jsem najednou dřepěl doma a koukal jsem do těch stěn a říkal jsem si, člověče, máš tady ještě 20 let třeba, co si počneš s těma svýma fantaziemi, a kdy to prostě takhle dál nejde. Budeš tady prostě koukat do stěn, přišel jsem o práci, přišel jsem o muziku, kterou jsem teda aktivně dělal, co budu dělat, tak jsem si řekl, jinak to nejde, už prostě musím to zkusit, hop nebo trop. Ale to není tak jednoduchý, ne, to zkusit. Co? No ne, tak to není o tom zkusit. Jako. Ne, ale jako to pak teda požádáte někde o to? Tak musíte rok docházet k nějakému terapeutovi, který vás teda rok sleduje, jestli opravdu to není jenom hnutí mysli nějaký okamžitý, třeba jenom, že nejste spokojený chvíli s životem, tak to samozřejmě není. Takže vás rok sleduje, potom vám dá požehnání k tomu, abyste začal brát hormony, dochází k hormonální přeměně. To znamená v našem případě, když jde z ženy na muže, tak je to testosteron. Ano. To probíhá taky rok. Taková kůra jako hormonální. Kůra, ano, v injekcích a v pilulkách a poté jdete před komisi a komise teprve schválí, jestli můžete absolvovat nevratné operace, ano, které jsou potřebné k tomu, aby vám byla změněna ta identita i právně, jako úředně a právně. Ano, vy se změníte v někoho jiného. Protože vy samozřejmě můžete zobat hormony, ale pořád jste ženská. Že? Ano, takže ano. Tím vším jste prošel a došlo teda k tomu zákroku? Došlo k zákroku. A řekněte mě, Majku, prosím vás, tam je to historický ráno nebo ten den, se to stane teda, vy se probudíte nebo proberete, ano, a jste muž. Je to báječný, jo. Paní Květ. Co? Je to báječný. No, to je úžasný. Já my jsme měli takovou rekvizitářku. Ona žije v Hradci, Kárníková se jmenuje, taky měla přeměnu. No. Hrozně milá. No prosím. No, a tak my jsme milí. My jsme milí jako, a normální. A ale to prostě jako reinkarnace. Aha. No, tam vás šoupli do jiného těla, abyste si ho přeměnili. Nahoře, tak se to dole. No jistě, teď to je geniální. No to je právě to, že se nedá opravit ta duše. Zkuste to taky. Já? No. My jsme se dvakrát vrátili. Mě už dvakrát rozdělali a pak to vrátili. To by nebylo ono, paní. To by nebylo. To by nebylo. Ale řekněte, takže to bylo pro vás krásný, no ale na druhou stranu teď jste byl Mike Perry, ano, svůj vysněný Mike Perry. Ano. A teďko ale s tím musí být spojených spousta strašný, starostí, co? Strašný. Teda první řadě by mě trošku s dovolením zajímalo, jestli to není pertinentní. Ptejte co se. Ta dcera? No, tak to samozřejmě byl oříšek. Jako, jaký to říct? Co děláš příští týden? Já totiž ve čtvrtek budu asi chlap. No, skoro jste to trefno, no. Ne. Tak bylo to samozřejmě strašně těžký pro mě i pro ní, říct jí to. Odhodlal jsem se právě, když už byla plnoletá, abych měl jistotu, že teda jsem jí dovedl někam, kdyby mě hodila přes palubu. Tak
A pak jsme i s paní doktorkou Fivkovou jsme to všechno tak vymysleli, že na neutrální půdě, ona mi hrozně moc s tím pomohla, a dceře jsem to sdělil a samozřejmě velká tragédie pro ní, obrovské zklamání a pláč a tak dále, jenomže je to inteligentní dcera, je to inteligentní, je to vaše dcera. Je to moje úžasná dcera, takže samozřejmě je to o čase, chtělo to hodně času a myslím si, že už to, že pochopila, že prostě nebylo jiný cesty. Ano. No, právě je to o tom, že než se s tím, čím bližší člověk, tím se s tím samozřejmě hůř vyrovnává, že ano. Všichni můžeme být tolerantní, ale pak jdeme domů k těm svým normálům, ale ten dotyčný to musí přijmout a žít s tím a nějak se s tím vyrovnat a popasovat. Tak to byl její případ a samozřejmě jí to chvíli trvalo, ale říkám, je úžasná a inteligentní a pochopí a pochopila a myslím si, že ještě čas učiní a udělá svý, že ještě dojde k tomu, že prostě, že jsem prostě úžasný rodič. A jestli máma nebo táta, no tak nebo kdo. Tak jste unikátní. Jste šťastný? Já jsem šťastný. Já jsem opravdu šťastný. Mike Perry! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo když se budete dívat u televizních obrazovek, což bude velmi prima.